tady děláš? Už nejsi v práci? Dal jsem výpověď. Už mám ti pakárny dost. Jsem ve škole, v pohodě všechno. No. Chodíš tam? Nic si nepochopil. Promiňka. No tady zahrádku, chcete se podívat? On jí fakt šuká. Jsem vystresovaný. My jsme měli mít děcko ještě jedno. Ty jsi to všechno zhulil, jo? Zajíře. Já mám taky právo na svůj vlastní život, víš? Nemej vás to pozit! Zdenku, Lito! Mě nasral! Debile! A kde ho vedu? Běž. Uvidí znamení. Můžu mu něco doporučit? Jistě. Rozkoumejte sám sebe. Kvalitní prácička. Ty jsi něco pil? Nepil. Když tě vidím se lítat, jak kdybys mu z prdele vypadl.